potřeba říct, což mi velkou ctí. A jsme tady v hale 11. Pojďte se podívat, tady se to všechno děje a fotí to můj vlastně dobrý kamarád. Pojďme pro tady tu značku. Brzo byste mě měli vidět na... Pokud to dobře dopadne, ty fotky, já bude mi to tam slyšet. Tak bych měla být tutař. A jsou to přírodní produkty, netestovaný na zvířatech. A krásně po něj. Takže mi pak dejte vidět, jak je vyzkoušíte, co na to říká. Ještě v procesu, ale jdeme do růžová, do cute verze a jdeme fotit druhou fotku ze tří dohromady. A je to něco dobrá fluška, myslím, že to je fajn. A o lásky, chceš se nějak představit? Velma Baum. Make-up a vlasy. Make-up, jo, vlasy, make-up. Z Make-up institutu, lektorka. Teď mi něco naučíš? Naučím. Jo. Máme hotovo, konečná, já se těším na fotky, tak mi dejte vidět, jak se vám líbí a my balíme a těšíme se příště, nebo spíš jenom já už jsem tady za jako reportáž, ta Legotková na dnes YouTube, pa.